Se zájmem upínají se oči filozofa i světáka na politické jeviště, kde se nyní, jak se myslí, projednává veliký osud lidstva. Není snad projevem pokárání hodné lhostejnosti neúčastnit se této obecné rozpravy? Dnes bych chtěl představit můj vlastní výklad hlavního filozofického díla jednoho z našich nejvýznamnějších spisovatelů a básníků, Friedricha Schillera, v kterém se prolínají obory metafyziky, estetiky i politické filozofie, a které pojednává o nejvyšším záměru každého duchaplného člověka, tedy záměru, jak vytvořit ideální stát a spolu s tím dosáhnout naplnění smyslu života. K této odpovědi na otázku politické filozofie vede cesta přes úvahu o estetice, která však stojí na základech tezí metafyzických. Tedy se vydáme po cestě od výkladu o účelu člověka přes reálné uskutečnění a jeho prostředek až po ten o jeho podstatě. A právě tímto způsobem bude celé dílo tvořit dokonale zaokrouhlený celek. Nuže. Část první. Ideální stát. Je možné si představit dva druhy státu. První je stát přirozený. Tento je pro člověka přirozeným stavem. Tvoří jej z nutnosti, protože člověku je vždy třeba nějakého společenství, aby dokázal přežít. Cílem tohoto státu je tedy pouze vyhnout se naléhavé bídě a ohrožení života. Tento stát je pro člověka stavem přirozeným, avšak nikoli ideálním. Člověk tento stav pouze trpí a snaží se mu přizpůsobit, ale nedokáže v něm ještě nějakou významnější měrou projevovat svou svobodnou vůli, můžeme říci vůli k moci. Oním ideálním stavem je stát ideální. Podstatou tohoto je, že jeho účelem není pouhé přežití, ale má k tomu ještě nějaký další cíl, ke kterému se snaží zpět společnou vůli. Zatímco tedy první je založen na půdu přežití, tento je založen na vlastní vůli. Ideální stát nevznikne tedy samovolně nebo pouhým přizpůsobením, ale člověk se musí vědomě přičiňovat o jeho vytvoření. K tomu jsou třeba v zásadě dvě podmínky. Za prvé, není možné k takovému státu dospět revolucí, ale jedině navazující vývojem. Dokud nebude nastolen ideální stát, tak onen původní, přirozený nesmí být ohrožen, jinak by se totiž člověk dostal do ohrožení samotného holého života a v takovém stavu je pro něj nemožné směřovat nějakému vyššímu účelu než pouhému přežívání. Za druhé, ideální stát může stvořit pouze ideální občan. Nestačí, že by na něm měl pouze účast, ale musí jej aktivně utvářet. Jak by měl tedy vypadat tento ideální stát a ideální občan? V ideálním státě má být jedna společná vůle, která směřuje k jednotnému účelu. Neznamená to, že by se jedinec musel s celkem shodnout na všem, ale to, že musí být stotožněn s tímto jedním záměrem, který definuje onen jeden společný cíl. Tuto základní společnou vůli zve Schiller totalitou charakteru národa. Tato totalita charakteru národa, ona vůle, není něco, čemu by se musel občan podřídit, nebo se na tom jednoduše prostě podílet, ale musí být transcendencí jeho vlastní vůle. Všechny občany musí tedy od přirozenosti spojovat tento jeden hlavní záměr, který vychází z jejich vlastní podstaty a přesahuje je jakožto jednotlivce. Jedině v takovémto případě se bude moct každý projevit autenticky a přitom v základu svého záměru jednomyslně s elementární vůlí celku. Je-li vnitřní člověk sebou zajedno, zachránil svou zvláštnost i při největším ze všeobecnění svého chování. A stát bude jen vykladač jeho krásného instinktu, jasnější formule jeho vnitřního zákonodárství. Tato vůle je tím, co dělá z občanů jednotné společenství. Bez ní nastane buď tyranie, kdy bude člověk donucen podrobit se vůli druhého, nebo anarchie, kdy se nikdo na ničem s druhým neshodne. Co se týká ideálního občana, tak ten má být v prvé řadě občanem aktivním. Musí stát utvářet přímo, nikoli pouze skrze nějakého lidového zástupce. Musí být tím, co Řekové zvali polites, tedy občanem a politikem zároveň. Tento občan nemá být především nějakým specialistou, odborníkem, ale obecně vznešeným člověkem. Musí být tím, co Řekové zvali kalos kagatos. Co totiž nejvíce škodí ideálnímu občanovi, je přílišná atomizace celku, kdy si každý hledí jen toho svého a nedokáže již přehlédnout souhrnně vše dohromady. Takto totiž přestává být schopen tomuto celku rozumět, neboť přestává být jeho vlastním odrazem v menším měřítku, ale vidí pouze nepatrnou část, neboť sám je nepatrnou částí. Takto přestává v celku vidět nějaký vyšší smysl, začne jej považovat za užitečný opět jen pro účel holého přežití. Občan teda musí být jednak aktivní, jednak stále rozumět organičnosti státu. A přestože se třeba svojí profesí zabývá nějakým odborným uměním, tak jakožto občan musí být schopen se s vlastním zájmem hodnotně účastnit veřejných, tedy obecních záležitostí, stejnou měrou jako kdokoliv jiný. Otázkou nyní je, jak vytvořit takovýto stát. Nejdůležitější je pro nás, abychom se ji nesnažili založit na základě prosazení čistě hrubé síly. Nedobili si ji jako nějaká zvířata nebo barbaři, ale ani naopak, abychom se ji nesnažili ustanovit na základě popření přírody, snahy překonat ji, jako bychom ji pohrdali, tedy popřením našich pudů, vůle a instinktu. Ani jedno nevede k ideálnímu státu. Jediná správná cesta je následování naší přirozenosti. V tomto můžeme opět vidět nejdokonalejší příklad právě u Řeků.
A protože naše vlastní přirozenost se od oné helénské v své podstatě nijak neliší, tak máme i my stejný potenciál se jim vyrovnat. Nejde tedy o to překonat to přirozené ve jménu nějakého ideálního, avšak umělého, ale naopak prosadit v co největší míře toto přirozené v co nejvznešenější podobě. Jde o to povznést naše pudy, nikoli je popřít rozumem. Rozum totiž i fyzická síla mají prameň z této přirozenosti a obojí má sloužit stejnému účelu, ne se snažit navzájem překonat. Osvícený občan tedy není ten, který překonal své pudy, ale který je zušlechtil, neboť bude vždy známkou vzdělání ještě nedokonalého, jestliže se mravní charakter může udržet jen obětováním přirozeného charakteru. Nyní tedy přichází úkol, jak na základě přirozenosti takovéhoto člověka se správným potenciálem využít jeho zušlechtěné pudy k utváření ideálního státu. Část 2. O podstatě člověka. Člověk se řídí dvěma pudy, pudem smyslovým a pudem formovým. Nejprve je třeba pochopit, v čem spočívají a jak působí, abychom poté mohli vyložit, jak je správně využít. Básník Schiller zve formovým a smyslovým pudem to, co bychom z metafyzického hlediska nazvali jednoduše jako esence a substance. Smyslový pud spočívá v projevu, konání, uskutečnění, realizaci. Formový pud spočívá ve vymezení formy, tedy kategorie, teze, subjektu, jednoduše tohoto já. Smyslový pud je vůlí, formový pud je tou vymezenou jednotkou, ke které se ona vůle vztahuje. Bez formového pudu by byla pouze jedna vůle, neexistovala by mnohost, změna, bytí. Bez smyslového pudu by vše bylo pouze ve stavu možnosti a nic by se neuskutečňovalo. Neexistoval by žádný řád, žádné vymezení. Formový pud je sám o sobě absolutní jednotou, smyslový pud zase nekonečnou mnohostí. Jedině pokud působí oba zároveň, tak je možné, aby se nějaká vůle, čili bytí, doopravdy uskutečnilo, což platí mimo jiné právě i o bytí, tedy vůli člověka. Projev tohoto formového pudu, této esence, zve Schiller osobností. Projev smyslového pudu můžeme říci substance, smyslovostí. První je tím, co je v člověku bezpodmínečně stálé a jednotné. To je právě tato jeho vůle, která jej definuje a tedy vymezuje proti ostatnímu světu. Druhý je tím, co člověka uvrhá do pohybu a změny, aby mohl skutečně existovat, skutečně projevit tuto svou vůli. Jak má tedy ideální člověk nakládat s těmito pudy? Aby nebyl jen světem, musí látce dávat formu. Aby nebyl jen formou, musí v loze, kterou v sobě nosí, dát skutečnost. Musí formovat svou vůli a uskutečňovat svou jednotnou formu. Musí tuto svou osobnost, tuto esenci, to, co z něj dělá jeho, sjednotit, aby nebyl v rozporu sám se sebou. Aby nic z toho, co koná, nebylo v rozporu s tímto jednotným účelem. Zároveň musí tuto vůli realizovat různorodým způsobem ve všech aspektech svého života, při všem svém konání. Má vše vnitřní znějšit, reálně uskutečnit a vše vnější sformovat, aby to odpovídalo rámci jeho vůle. Jedině takto se stává sobědnou osobností, která rozumí sama sobě, ví, co je účel její vůle, jaký je smysl jejího konání a přitom se nezdráhá projevit se ve světě a zahrnout jej co nejobsáhleji do rámce své vůle. Problém však nastává proto, neboť formový pud se rozvíjí přemítáním, zatímco smyslový konání, čímž tyto dva stavy se z metafyzického hlediska vylučují. Otázkou je také, jak moc z vlastní vůle dokáže člověk ovlivnit onen formový pud, tuto svou nejvlastnější osobnost, přirozenost, a jestli jej není nucen pouze trpět, a tedy i při jeho projevu je stále stejně nesvobodný. Právě proto, aby jednak dokázal dle své vůle určit svou osobnost a její účel, jednak, aby oba pudy co nejvíce zblížil, k tomu musí využít právě pudu třetího. Část 3. Hravý pud estetický. Tento třetí pud jednak vede do stavu estetického, díky kterému má člověk možnost sám utvářet vlastní vůli. Jednak je právě tím, co nás nutí směřovat ony dva pudy opačné. Vede nás do stavu, kdy nic není subjektivně ani objektivně náhodné a přitom vnitřně ani zevně nutné, kdy můžeme působit lehce a přitom důstojně, nebýt poutáni žádným vnitřním ani vnějším zákonem, ale přitom nepůsobit nespoutaně a bezúčelně. Takový je jedině stav při hraní si. Čímž hraní si je něco božského. Ke hře totiž vede nutnost konání z přebytku sil, vůle a energie, nikoli z potřeby a nouze. Konání z tlaku nouze je totiž vždy pachtěním, však konání z tlaku přebytku, této přemíry vitality, je tím, co zveme hrou. Bohové, které netrápí protikladnost osobnosti a vůle a žádný tlak nouze, ocitají se věčně v tomto hravém stavu. Člověk jej může znát ze zkušenosti, například když dosáhne mistrovství v nějakém umění a najednou jde všechno lehce samo. Vypadá to dobře a dává to smysl, aniž by se musel přehnaně snažit. Už je tak dobrý, stíl se tak spravedlivě onoho umění a přitom zůstává autentický, že si může dovolit jen tak nenuceně a přitom elegantně hrát. Co je tedy to, co nám brání projevovat tento hravý pud ve všem a neustále, jako to dělají bohové? Brání nám v tom vždy přemíra jednoho z oněch dvou základních pudů.
Buď působí příliš onen formový na úkor smyslového a díky tomu je člověk příliš stuhlý, strnulý a napjatý a nedokáže se s lehkostí projevit. Je příliš uzavřený do sebe, jeho forma je stálá, ale nerealizuje se. Jeho v opačném případě je zase příliš lhostejný, roztěkaný a mdlý, protože postrádá jasný smysl a cíl a vše koná náhodně, je jaksi bez sebe. Není autentický. Buď jej tedy utlačuje příliš půl smyslového, nebo příliš půl formového. Jediné, co je od tohoto tlaku může osvobodit, je krása. A co to je? Krása je vše, co je víc než pouhé přežití, víc než co je nutné. Je to přemíra života a mistrovství. Tato první osvobozuje vznejšněním vnitřního napětí, rozmanitostí od jednotvárnosti. Druhé osvobozuje vznitřnění vnější vůle, uvědoměním si sama sebe a ukotvením se. Krása, čili zakoušení krásy, tedy stav estetický, vždy osvobozuje od tlaku a tak vede člověka k takové harmonii dvou protivících se pudů, že dosahuje mistrovství a může si konečně hrát. Jak nám ale tato osvobozující krása může pomoct při onom vážném úkolu utváření vlastní vůle? Část 4. Účinek stavu estetického. Estetický stav je ten, kdy při působení oné krásy se člověk setká s transcendencí, přesahem do neomezena. To znamená, že přestane být vymezen a tedy omezen svou formou. Tato forma byla totiž utvářena docela náhodně a svým ledabilým vymezením byla zaměnitelná s rámcem vší možnosti, který je a priori předpokladem pro projevení jakékoliv vůle. V takovém případě můžeme proto říct, že nejprve byla forma, neboť byla totožná s rámcem možnosti, poté teprve vůle. Tento rámec však nevymezuje skutečnost, ale pouze možnost, která se může, ale nemusí uskutečnit. Co z toho bude uskutečněno a tedy bude utvářet reálné vymezení osobnosti, to záleželo do této chvíle pouze na náhodném konání. Nyní však chceme, aby se tak dělo dle naší vůle. Nemůžeme ovlivnit, co je nám možné uskutečnit, ale můžeme ovlivnit, co z toho uskutečníme a co ne. Člověk nemusí být vším jen proto, že může. Naopak, aby někým doopravdy byl, měl tuto svébytnou osobnost, tak musí omezit všechny ty možnosti, které se mu nabízejí, a dle své vůle se proti nim vymezit. Jedině ve stavu estetickém může zakosit přesah přes vlastní formu, protože jedině tento má na něj onen povznášející transcendentní účinek. A tak může stanout jakožto vůle a znovu určit svou formu v rámci vší možnosti, jak sám chce. Nesmíme opomenout zmínit, jak důležité je při tomto výkladu nezaměňovat pojmy rámec a forma. Rámec je a priori určení toho, co člověk může, to je to potenciál. Forma je vymezení části z tohoto rámce, kterou reálně uskuteční. Tak to tedy v estetickém stavu přejde od omezenosti k bezmeznosti a zpět k vymezení dle vlastní vůle. Estetický stav má tedy ten nejblahodárnější účinek. Rozvolňuje omezující hranice, ale posiluje vymezenou vůli. Část 5. Ideální občan. Jestli snad stále není jasné, jak právě tento, a jedině tento, stav vede k vytvoření ideálního občana, pak tedy znovu připomeňme, v čem onen spočívá. Ideální občan musí nejen vědět, jaký je účel jeho bytostné vůle, ale tento účel musí být zároveň transcendentní v poměru k němu samotnému jakožto jednotlivci. Boť se stává účelem a tedy vůlí celku. Proto ideální občan musí být schopen řídit se v prvé řadě dle své vůle a nebýt formován náhodným konáním. Můžeme to nazvat jednoduše tak, že musí být autonomní, čili ukládat si sám zákon, aby se již neřídil pouze tím, co je mu možno nebo ne, ale podle toho, co z toho doopravdy chce uskutečňovat a co nikoli. Zároveň podstatné je, že vůle takovéhoto občana bude směřovat právě k dosažení onoho božského stavu, v jistém mistrovství bytí, kdy může projevit svůj hravý pud. O tom, proč je tak důležité, aby právě toto bylo cílem jeho vůle, bude třeba vyložit samostatně zase jindy. Poslední otázkou nyní je, jak tento náš ideální občan, tentokrát s pomocí pudu estetického, dokáže vytvořit ideální stát. Jedině estetická zkušenost dokáže totiž vytvořit onu již výše zmíněnou totalitu charakteru národa, tedy vůli přesahující jednotlivce a spojující celek. Je tomu tak proto, že jedině působení pudu estetického člověk zakouší onu transcendenci, přesahující a bezmezné, které však neopomíjí ani jeho samotného jakožto jednotlivce. Toto je jednak jediná zkušenost, která je jak zcela osobní, tak zároveň zcela nadosobní. Všechno zakoušení smyslu je totiž vždy pouze individuální. Není možné jej sdílet s druhým. Zase všechno zakoušení rozumem je vždy obecné, objektivní. Vztahuje se pouze k druhému. Zároveň jedině tato zkušenost dokáže člověka nejen přesáhnout, ale také povznést. A ideální stát nepotřebuje občana, který se zajímá jen o soukromé osobní zkušenosti, ani toho, který se zajímá jen o abstraktní obecné přemítání, ale toho, který přispívá k povznesení sebe i celku. Tedy na závěr, takto může člověk utvářet sám ze sebe ideálního občana a jakožto ideální občan tvořit ideální stát, přičemž jeho pohnutkou, prostředkem i cílem
je působení hravého pudu estetického. Důležité je však poznamenat, že ne každý člověk má tyto nutné predispozice k správnému rozvinutí tohoto pudu. Ne každý člověk totiž přirozeně tento pud vůbec má. Tato úvaha je proto omezena jedině na jistý druh člověka. Není možné ji aplikovat u aborginců, Indů, Afričanů či Eskimáků, ale jedině u člověka, který je od přirozenosti veden hravým pudem estetickým, a tak se připodobňuje svou přirozeností samotným bohům. Však o tomto by bylo třeba vyložit přehledně zase příště.